I to se stává na těžkých turnajích. Pane Michale, neagitujte a zařete se. Tak, další disciplína bude moje velmi neoblíbená. Ani sám král nemá rád a dovolili zde jenom po přísných bezpečnostních opatření. Protože tuto disciplínu naopak miluje Robert Vlk ze Šumburku, takže cítíte, že to bude jedna velká katastrofa. Bude to takzvaný mlatový turnaj, při kterém pán ze Šumburku při posledním turnaji královské Karani 5 rytířů zmoždil, 4 zmrzačil, 3 zabil a 1 herolda zesměštil. Proto jsem navrhl králi, aby místo otupených mečů, protože pán Vlk vytáhl bojovou sekeru, jsme zbraní upravili a použijeme takzvané mlaty. Je to dřevo, nějaký očí vlna, kůže, takže se nic nemůže stát. Je to bezpečné a principem je srazit klenot z rytířské helmy. Je to upraveno tak, aby ani pán Vlk nikomu neublížil. Věřím, že to zde přežijeme. Takže chcete mlatový turnaj? Chcete mlatový turnaj? Tak tedy, s dovolením vašich veličenstvech dáme mlatový turnaj. Rytíři, připravte se. Paní Jano, vzhůru do boje. Potlesk pro paní Janu, a žena se sama přihlásila. Zas. Pane ze Šumburku, vy jste paní. Paní Jana nemá ruky. Pane Michale, no, já myslím, že pan Michal se zapomněl, tady máte. Já kapíte. Takže, jste připraveni, vidím, že dojde k čestnému boji a panoši se teď zúčastní jako 4. rezervní klub, výborně hodně čtvrtý chlapci. Před, bijte se, hlava nehlava. Jak jsem říkal, principem je srazit klenot z hlavězce. A tlučte se jako nezrálá žito. Pozor, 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 tady jsou vaše veličenstva. Tak. Au, panoši, sám nejste v cukru.